Opakování, osová souměrnost, cvičení třetí, přečteme si zadání. Rýsujte na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír. My zde máme k dispozici tečkovaný papír, kde jsou tečky pravidelně rozmístěny. Co na něm máme vytvořit? Narýsujte osu souměrnosti O. Narýsujte jakékoliv obrázky souměrné podle osy O. Tak tohle to, než začnu dělat, to bych si rád trochu více představil. A já bych se vrátil do první třídy, kde jsme se s osovou souměrností seznamovali. Tady je osa. Svislé, není zde tečkovaný papír, je zde čtverečkovaný papír. A já si vytvořím nějaký obrazec, který potom překlopím. A vznikne osově souměrný obrázek. Tak teď musím dát pozor, abych to udělal správně. Překlopím, obtisklo se ještě jednou, něco možná jednoduššího takové obrácené L. A co mě z toho vyjde? Takový stojan nebo svícen. Výborný. Tak teď už mám představu, jak to mám udělat. Vezmu si pravítko. No a já si to stížím. Já si neudělám svislou, ale já si udělám vodorovnou osu souměrnosti. Tak, popíši. O, no a teďka tady mám k dispozici ten tečkovaný papír. Je tady napsáno narýsujte, čili vy rýsujte, spojujte ty tečky pomocí pravítka. Já, aby mě to šlo trošku rychleji, tak já si tady pomohu takovými předepsanými pří, přímými čarami. Tak, jak co můžu dělat? Já můžu spojovat tečky takhle, můžu spojovat tečky takhle, můžu je spojovat takhle, takhle a už tak. Teď jsem vymyslel takový jednoduchý obrázek. No a teďka ho osově překlopím přes osu O. Tak na to si vezmu ještě jinou. Takže barvičku tak. Tak tak, tak, takhle, takhle a takhle. Výborně. Co mě vzniklo? Narýsoval jsem obrázky osově souměrné podle osy O. Tohle je docela zajímavé, takže vymýšlejte obrázky a překlápějte je podle os souměrnosti.